většinou v tom autě, přeci jenom to USBčko je lepší. Tohle. Já tady mám jednu vadu, já ne na knížky, protože jsem měl takovýho dědečka, který vázal knížky a říkal, v knížkách se nepotrhává, což já jsem dělal, protože jsem byl prase a nepamatoval jsem si, nesmí se ohýbat rohy. A nikdy, když jsem štěl knížky nebo desky, tak jsem je nepolýval, protože mi to přijde jako barbarství. Takže já vždycky namočím prst a takhle udělám otisk. Oni to stejně už teď nepoužijí, jsme DNA. A vlastně je škoda toho vína, že jo? Trolejbus se teda polil, to je pravda, jo? Trolejbus, ten jsem neměl zhodně polil. Já to trolejbus nevadí, že jo, ten se omej. Petě, pojď si s náma pít, no. Na základě už byl. Já si namočím prst do toho mýho, to můžu, že jo. Omočím a tady na název takhle. Ale křížek to je přece dobře, to není špatně. Tak tady jste samozřejmě. Takže... Tak to je první a na tu velkou se prodává.